Daniel Žďárský trénuje psy typu bull. Připravuje je na specifické sportovní disciplíny. Masta Killa je 8letý americký pitbull teriér. Patří k současným žijícím legendám v bull sportech. Kilda byl poslední pejsek, který se prodával novým majitelům, nebo měl se dostat novým majitelům a 3krát se vrátil. Kilda je můj odchovanec, mý štěně od předchozího psa, kterýho jsem vlastnil. Spolu patří mezi elitu bull sportu u nás. Za 6 let vybojovali 70 vítězství. Mezi největší úspěchy patří první místo v rakouském triatlonu Iron Dog nebo 2 tituly Iron Pitbull. Byl u 3 majitelů a ani jeden ho nechtěl. A vždycky mi přišlo, že ten Kilda se vrací, jak kdyby se vracel jako domů. On věděl, jako, že je někde na návštěvě. Vůbec od těch lidí neodcházel nerad, ale viděl mě, viděl nás a on vždycky vyšel z toho auta. To jsme se ještě vidět nalakovaný drápky a holky ho vrátili, že prostě honí kočičky po zahradě a že to asi prostě nepůjde jako dohromady ve 3 měsících. A pak beru do náruče a říkám, wow, ten je nějaký celý vygelovaný, vystylovaný. Říkám, co s ním dělali? Tak to asi nezvládli. Jestli to natáčíš, tak to tam klidně dej. Ty se na to... Druhý měli problém zase s tím, že se málo rube. Já říkám, ty asi od nás nejdeš, ty seš mi asi souzený, ty se mi furt pracíš, tak já si tě prostě musím nechat. A když tě nikdo nechce a má s tím s tebou každý problém, tak já ukážu, že to není problém v tobě, ale v těch lidech. A ve finále se stal nejlepším psem v týmu, jakýho jsem kdy měl za svoji celou kariéru. Takže si říkám, wow, to byl prostě pes jako mi tak nalajnovaný, ale vůbec nebyl v plánu. Daniel se při výchově psů drží jednoduchých pravidel. Jaká je podstata úspěšného tréninku? Jeden zásadní bod při výcviku je přivolání. To je celý. Všechny parádičky mi jsou k ničemu. Pokud pes umí dělat kotouly, umí sedni, lehni, odložení, skákat na pešky 3 metry vysoko, je to sice fajn, ale pro mě je základ, abych psa přivolal. Kdekoliv, za jakýchkoliv podmínek. Pak můžu pokračovat dál ve výcviku. Takže když já zdůraznuju někde něco při výcviku a trénovat, přivolání, přivolání, přivolání. Potom trénuji všechno ostatní, takže to je celý gro. Všeobecně ten pitbull, Kilda, není to prostě klasický německý ovčák nebo plemeno, který je na tohleto stavěný, na klasické poslušnosti, takže složit s ním zkoušku základní ovladatelnosti pro mě bylo asi tak jako nejvíc. Daniel se bullteriérům věnuje na profi úrovni. Je zakladatelem Lucky Bull týmu. Jedním z jeho cílů je široké veřejnosti ukazovat, že takzvaná bojová plemena nejsou zlá a nezvladatelná. Staffordshireský bull terrier je plemeno, je taky nazývaný baby dog nebo nanny dog, kde ho používají jako asistenčního psa, pejska ke kanistrapy a podobně. A je to původní britský plemeno. Proč se o těchto psech obecně mluví jako o nebezpečných? Vychází to z nepochopení jejich základního povahového rysu. Teriéři typu bull nejsou agresivní, mají ale silné game. Game je vyložený použití slova nebo výrazu pro psa, který i přes bolest a přeze všechno v té aréně dokáže bojovat, už nemůže, už je třeba natolik zraněný, ale přesto má chuť jít, vítězit a pokračovat v tom boji dál. To je game. Úplně z toho historického hlediska. To tak je. To ne jako podle mě, to tak prostě je. Dneska bychom mohli přeneseně říct, že game je, že je to jakási alternace chutě vítězit, utáhnout 3tunový vozejk, tak řekneme jo, fajn, ten má dobrý game, ten má tah na branku, visí na peškovi 2 hodiny, tak rádi jako ty handleři používají, jako že to je gameový pes, ale není to, nechtěl bych zabíhat do detailu, není to úplně to pravý podstatný z historického hlediska. Dneska už je to spíš jakási alternace toho slova, ale už to není úplně to pravý podstatný, to, co to bylo dřív, nebo to, co to znamenalo pro toho psa v té aréně. Já se zabývám tím, jak najít dobrou zábavu a toho psa ideálně vybít, efektivně vybít, než v tom ringu, jak bylo dřív v historii. To znamená
Vymysleli jsme bullsporty, nebo přišly bullsporty, což je vlastně by nějaký trénink, který předcházel kdysi těm zápasům. Pes nemohl jít do ringu nepřipravený, ale musel tahat vagóny, tahal gumy, skákal na lano, na pešky. Zápasy pominuly, takže samozřejmě vznikl, někdo si někde řekl v Americe, hele, mohli bychom v tom udělat závody, mohli bychom v tom udělat nějaký disciplíny, mohli bychom to jako představit veřejnosti jako oficiální nějaký bullsporty. Stav Bull Show jsou oficiální závody v bullsportech pro všechny teriéry typu bull v České republice. Pravidelně se jich účastní kolem 100 psů. Řekl bych, že to jsou moderní silové sporty pro tyhle ty siláky, adrenalinové sporty, řekněme, nebo moderní atletika, desetiboj, nebo jak to nazvat, jak toho siláka, nebo jak tyhle ty psy zaměstnat. Podobný trénink absolvují v podstatě boxéři, kickboxéři nebo lidi, kteří se účastní bojových sportů. Abych to přirovnal k tomu pitbullovi taky, než jde konečně táhnout ten vagón 2krát za sezónu, tak taky naběhá desítky kilometrů na trenažérech, na kole, zaspáruje desítky zákusů na peška, než pak přijde ten jeden den, ten vrchol, kdy teda jde do té akce a jde odtáhnout pulling, jde odtáhnout vagón. Používám pravidlo, že unavený pes, spokojený pes, pán i jeho okolí. A pro pitbulla a Stafforda to platí dvojnásob. Proč je tedy lidé často vnímají jako nebezpečné? Nejnebezpečnější situace je nevychovaný pes. Urvaný pes, bez vodítka, nevychovaný, štěkající, běžící k nám. No jaký pán, takový pes. A to je gro, který se dá vztáhnout na všechny psy a je úplně jedno, jestli to je pitbull nebo to je jezevčík, že jo. A to je i problém těch médií. 100krát mě pokouše jezevčík za rok, o tom se nikde psát nebude. Ale když už pokouše pitbull, Stafford, argentinská doga nebo nějaký takovýhle v uvozovkách bojový plemeno, tak samozřejmě ten dopad na tu společnost nebo ta razance toho útoku nebo té katastrofy, jak to nazvat, je daleko větší. Ale teď mě napadlo, nevychovaný pes, prevence rada. No, existuje nevychovaný pes? Drž si ho, drž si ho. Chci od toho psa, aby měl lásku k lidem, super povahu a chci od něj mít, aby měl chuť vítězit, aby makal. Tohleto dvě musí být na sobě napojený. Čím víc maká, tím víc musí mít rád lidi. Jak se říká, pes, nejlepší přítel člověka, jako tím bych to ukončil. Já jsem dlouho krmil různýma značkama sušenýho krmiva, až je to možná 5 let zpátky, kdy jsem přešel na českou značku, na Fitmin, na sušenou stravu. Mám to vyzkoušený na svých psech. Mým psům to chutná, jezdí na tom už, říkám, 5 let. Převážně používáme formuli Performance, což je pro psy v zátěži, kde má zvýšený obsah bílkovin, což mým psům dělá dobře, mají z toho super stolici, ale nebráním se ani nějakým dokrmům ve formě vařeného masa, syrového ovoce, zeleniny a podobně, jako dávám i tyhle dokrmy. Přirovnal bych to k sobě, taky si nedávám furt jenom hovězí bifteky, ale občas si dám prostě vepřovou panenku, že jo, tak to prostě měním a rád to trošku tomu psovi zpestřím a udělám mu to pestrý a zajímavý. To sušený krmivo většinou obsahuje všechno, co obsahovat má, a proto si ho taky vybírám, aby obsahovalo všechno, abych už další žádný dokrmy nemusel dávat. Chci si vybrat pytel granulí, ten dát a už tam nic nevymýšlet. Nekupovat kloubní výživu, nekupovat, já nevím, něco na srst a podobně. Což tyhle granule, které současně používám, jsou. Danielovi psi jsou úspěšní také díky jeho trenérským taktikám. Jak svoje svěřence cvičí? Jak s nimi pracuje? Nechci popsovit drill a rozhodně nepoužívám nějaký tvrdý metody a rozhodně psy třeba netrestám, nemám to zapotřebí. Spíš se to snažím řešit všechno formou hry a formou nějaký pozitivní motivace. Tomu psovi to dělá vyloženě dobře, že se prostě takhle unaví. On tam má ty základní 2 vlastnosti, které tam jsou potřeba u toho pitbulla. On má tu lásku k lidem, on má tu chuť pracovat a hnacím motorem je, že každá práce ho prostě baví.
pitbullové a Staffordi mají silný temperament a spoustu energie. Daniel má rád jejich povahu, ale upozorňuje, že to rozhodně nejsou psi pro každého. Pokud si někdo neskušenej pořídí nadupanýho pitbulla, nikdy psa neměl a bude si říkat, jo, pohoda, je to pes jako každý jiný. Určitě je lepší, když je tam nějaká průprava. Daniel Žďárský a Masta Killa jsou skvělý tým. V bullsportech sbírají jednu trofej za druhou a jejich společná sportovní kariéra ještě rozhodně nekončí. A to hlavně proto, že mají oba stejnou bojovnou a soutěživou povahu. Oba mají vůli vítězit. Oba mají výjimečné sportovní game.